Velice dámy a pánové, muži a ženy, kočky a psy, Ústínské rozhlas, tradiční spálky vítá Ústní snů. A nevím, jak jsem teď zajistil kartou, ale jo, nějakou zemi. Tím nevím, kde jsem nechal. No zhruba víc. Já jsem byl tam u těch vlaků. Tady jsem vzali na střeše, si pamatuju, to bylo minulé. Jo, měsíce ještě. Tady. Jsem schoval. No, to vyskází, že? No, osa. Já si srandu. No, pojď běž. Ještě mi zasah. No, mrcha. No, skacíme pěkně. Máme spadnout. No, jako patrně skvělej. Prdál zjistíme. Tak, a další jsou těch vlaků, teď nahoře, ještě vosa. Ale nějaké agresivní. Možná to nějaká. Ty karty brání včely. Bosy. Pojď. Jo. Jdem. Další. Králíček. No, to jsem počítal. 15 z 20, jo. Ticho. 3 návrhy máme, ještě 3 místa nám chybí. Obecně dáme žádné. Karta 1. Takže karta. Může být. Ubíhá to rychle. Takže nebude náhodou kartička. Ale dostatuje. Dneska. A bedna. 1800 už budeme mít. To je nádhera. Jsem brát k dispozici, protože bylo lepší auta, ale taky pěkně drahé. No, zpátky na tu misi, já si nevzpomínám, kdy byla to poslední karta. Možná... No tady. Uvidíme. Jsme zahledeme, jak budeme mise. No tady. To jsou nějaký mince. Ale karta to asi nebude. Pozor. Cože ne? Ale to vypadí. Tady bylo. Tak. Pojď necho. Aha. Pěkný. Tak a já se s váma asi pro dnešek rozloučím a příští gameplay bude určitě delší, ale dnes bohužel jsem neměla moc času, aby si to vyprosili, takže bohužel příští gameplay už bude určitě delší, slibuju. A teďko čago.